Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u brokera eToro. Ještě předtím bych vám chtěl říci, kdybyste měli zájem, tak pod videem je odkaz na nákup na pilulku.cz, kde pokud použijete tento odkaz, tak mě podpoříte. Já při vašem prvním nákupu dostanu 50-korunový kredit a můžu za to něco na této platformě pilulka.cz koupit, například pro sebe nebo jako dárek pro někoho jiného. Takže kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete touto cestou a jdeme se podívat na update mého akciového portfolia. Takže rizikovost 4, podíváme se, jak se mi tedy zatím daří. Takže v únoru zatím tedy kapitálový růst 4%, celkem tedy 6%. Sledujících mám o 2 více, bylo nás tedy 26, už je tady sledujících 28, moc vám za to děkuji, a 2 kopírovači. Na konci února zkusím opět požádat o možnost, abych mohl být populární investor, protože potřebuji kopírovače, aby mě aspoň jeden kopíroval minimálně 2 měsíce, aby jsme tedy viděli, jak pěkně ten náš malý fond, postupně třeba větší fond, roste. Jak se tedy přidávají další kopírovači a přidávají se další peníze. Jdeme tedy na portfolio. Dostupné prostředky skoro 3 dolary, přišla mi dividenda ze společnosti British American Tobacco, tabáková tedy společnost, celkem investováno 7062, celkem zisk něco přes 1300 a celkem kapitál 8400. Ještě mám nějaké prostředky na tedy nákup v měsíci únoru, uvidím v půlce měsíce, jak normálně vlastně chodí tedy výplata nebo většinou tedy příjmy, tak uvidím, zda mi něco ještě nezbyde, započítám tam všechny výdaje, posídám nějakou rezervu a většinou mi tam něco zůstane, tak bych přidal ke své investici 200 nebo 250 dolarů, kterou tedy dávám každý měsíc, to bude třeba 255 nebo 260, o něco více. Takže podíváme se, jaké pozice mám tedy v mínusu a plusu. Vidíte, zde tedy 2 v mínusu, společnost Pfizer a společnost AT&T, Coca-Cola, IBM, které byly tedy v mínusu, už jsou tedy v plusu. Postupně se tedy podíváme na další pozice. Tento týden můžu tedy ještě zmínit, když jsem tady, tak budou mít Coca-Cola a Pepsi výsledky. Dále, co si pamatuju, tak bude mít výsledky i společnost Simon Property Group, kterou mám taktéž ve svém portfoliu. Ta bude mít výsledky dnes po uzavření trhu. Potom tam ještě je, jestli si dobře pamatuju, v úterý společnost Cisco a dále tedy další společnosti, které nemám v portfoliu. Takže stále tedy u mě nejvíce v zisku, tedy v kapitálovém, je společnost Macy's, za ním tedy v závěsu společnost Virgin Galactic a třetí přes 100% společnost Ford. Takže velice spokojený s těmito pozicemi, protože Macy's je vlastně moje spekulativní složka, pouze 50 dolarů, kde tedy opravdu klesla na minimum. Vlastně já jsem ji nakupoval za 5 dolarů, máme tady 9 kusů, opravdu jsem ji nakupoval skoro v nejnižším bodě, bych řekl, takže uvidíme, jak se jí bude dařit. Ona tedy pronajímá vlastně malé obchody, takže se jim nedaří, ale nebyla to zase tak stabilní společnost už tedy před covidem, ale tím, že se tedy všechno uzavřelo, tak vlastně bohužel nemají tedy žádné příjmy a dostali vlastně někdy v covid krizi půjčku. Teď nevím, jestli od nějaké banky, nebo jim přispěchala, se mi zdá, na pomoc nějaká společnost nebo nějaký investor do ní
zainvestoval, jestli si dobře pamatuju. Takže uvidíme, jestli budu držet dále i v portfoliu, protože opravdu je to spekulativní složka, takže možná, že ji prodám. Potom společnost Ford, o té taky přemýšlím, že ji tedy prodám do budoucna, jelikož automobilový průmysl je cyklický sektor, kdy tedy pokud se ekonomice daří, tak tedy se prodávají automobily, pokud se nedaří, je krize, tak se automobily neprodávají, kupují se třeba ojeté auta a tak dále, takže to ještě uvidím, ale chtěl bych mít portfolio diverzifikované, takže aspoň jednu automobilku bych tam mohl mít, takže uvidíme. Dnes, jaký mám tedy růst, takže růst plus minus 0,8-0,7%, takže pěkné, nad 0,5% už říkám, že to není úplná nula. Podíváme se na indexy, dnes tedy indexy, ty jsou na nule, 0,15, minus 0,3 S&P 500, Nasdaq taky na nule. Můžeme se podívat S&P 500, zda je tedy na svých dalších maximech, ale myslím si, že ano, protože 3900, ne, už to bylo i trošičku výše a dneska 3907, ale pamatuju si pod 3000, to bylo 3980 nebo kolik to bylo, takže tady byla nějaká malá korekce. I dneska to bylo trošičku v mínusu a tedy nejvýše to bylo 3907, tedy chvilkově. Takže zase tady nějaká malinkatá korekce, jestli to je desetina procenta. A podíváme se tedy na můj watchlist. Zde jsou tam nějaké zajímavé společnosti v propadu. A ještě zase zmíním tedy společnost Unilever, do které jsem zatím nezainvestoval, zatím ji stále mám v hledáčku. A díval jsem se, že tedy dividendu vyplácí pravidelně už 20 let, kdy prvních do roku 2009 nebo 2008, to je vlastně 10 let, ji vyplácela tedy pololetně a teď ji vlastně vyplácí už kvartálně. Ale vyplácí tu dividendu tak nějak všelijak. Podíváme se na to. Ukážu vám to, co se mi tam nelíbí. Proč to nedělají nějak normálně. Na to se podíváme. Takže tady jsou plus minus společnosti. Na nule. Wells Fargo je dneska v plusu. 2% skoro. JP Morgan, takže bankovní sektor dneska v plusu. Uvidíme, co tedy Coca-Cola, Pepsi a Cisco po zveřejnění tedy výsledku i Simon Property Group. Dnes tedy plus minus na nule, Pfizer trošičku v mínusu, Intel plusu skoro 1%, Rio Tinto zase roste až do nebes plus 2%, Macy's 4% dnes, energetický sektor, tedy ropa, ExxonMobil a Royal Dutch Shell plusu 3,7% a 1,9%, Berkshire na nule, IBM v plusu 1%, Aflac pojišťovnictví 1,7% v plusu, Pepsi nějaká menší korekce, minus skoro 1%, Cisco dnes plusu 1,7%, Simon Property Group, která bude mít výsledky, vlastně dnes po uzavření trhu, tak asi investoři si myslí, že budou mít dobré výsledky, 2,4% v plusu, tak kupují dnes, Virgin Galactic plus 3,8%, tady tyto společnosti plus minus na nule, Plug na nule, Unilever sledují dnes zase trošičku v mínusu. A chtěl bych ještě říct, v minulém videu z updateu, kdy jsem se bavil o společnosti Unilever, tak tam byl jeden komentář, že možná tedy byl ten pokles způsoben i tím, že už je tedy po nákupu ex-dividend date. Já jsem tedy zjistil, že ex-dividend date je až na konci měsíce února 2021, jestli to tady říkám dobře, ještě se na to podíváme, bylo tam stáno 25.2., že je tedy ex-dividend day. Do tohoto data lépe tedy třeba 23. tuto společnost ještě nakoupit, abyste měli nárok na dividendu. Dnes tedy Nano Dimensions zase, já říkám, vystřelí prostě do nebes, někteří říkají, že to není do nebes, jenom 10%, já tomu tak říkám, mně přijde takový normální plus, 5%, toto už mi přijde vždycky přehnané. NIO taky plus 4%, Markel minus 1,5%, ale to teďka pořád rostlo z nějakých $950 až na skoro 1100.
a dnes Alibaba minus 1%. My se podíváme teď na tu společnost Unilever, kde tedy tady je to napsáno ex-dividend date 25.2.2021, tak jsem to říkal správně, a v březnu, 17. března, měla přijít dividenda, takže ještě můžete stále nakoupit i s tím, že dostanete dividendu. Teď ji tedy zvyšovali na nějaký 0,51 za kvartál, což tady bude změna, je to tedy za rok bude to přes 2 dolary, ale když se podíváme na ty dividendy, tak je to opravdu něco nějak takhle, 1,9 tedy dolarů. Když se podíváme na Dividend News, tak co se mi tam nelíbí, nevím, proč to tak zajímavě dělají. Tady mají 3 kvartály po sobě plus zvýšení dividend o 6%, o 3%, o 5%. Ale tady předtím, nevím proč, tady mají snížení o 0,5%, o 1%, zase o 1%. Takže mně přijde, že si to dělají opravdu jak chtějí. Když se jim v kvartále nedaří, tak to trošičku sníží tu dividendu, a když se jim potom zase daří, tady třeba nechají, a když se jim potom zase daří, tak ji zase zvýší. Není to, že by byl nějaký jako větší cut dividendy, ale je to tak, že buď ji nechají, nebo se jim nejspíše nedaří, tak ji sníží třeba o 1% nebo o 2%, ale upřímně to nechápu, proč ji nemůžou prostě nechat. Tady třeba zvýšení o 7, o 4, o 12% a tak dále. Proto v tom hlavním tedy panelu nevidíme dividendový růst nějakých třeba 5 let nebo 10 let, protože oni vlastně mají třeba stejně, potom to třeba sníží o 1% nebo o 2% na jeden kvartál nebo na dva kvartály, potom to zase zvednou o 3%, takže jste vlastně na nule, jste vlastně na stejné hodnotě jako kvartál třeba předtím nebo půl roku předtím, a potom to třeba zvednou o 5%, když se jim daří. Takže to upřímně nechápu, proč tu dividendu tedy nenechají a potom místo 5% nezvýší třeba jenom o 3%. Nebo proč si tam nenechají nějakou rezervu při tom zvýšení té dividendy o třeba o 7%, tak si tam dám třeba nějakou rezervu, místo toho, abych dal to, co můžu dát třeba 7,6, tak si řeknu, dám tam 0,5% nějakou tedy rezervu a zvýším to jenom o 7, nebo třeba jenom 6,5, dám tam 1% nějakou tedy rezervu, abych věděl, že to nemusím za dva kvartály vlastně snížit o 3%, vlastně to snížili o 3% a teď potom to vlastně zvedli o 5, o 3 a o 6. Tady je takový, nevím proč to takhle dělají, bohužel. To se mi na tom nelíbí, protože my chceme mít pěkný pasivní příjem a nelíbí se nám, že třeba, že se jim zrovna nedaří půl roku, tak oni každé čtvrtletí tu dividendu sníží třeba o 1, o 2%, když my ty peníze vlastně potřebujeme, třeba na chod domácnosti a tak dále, a potom to zvednou o 6%, aby to vlastně v úvozovkách zvedli průměrně jenom o 3, protože to předtím o 3 snížili. Takže to je z dnešního videa všechno. Já určitě budu sledovat společnost Unilever, protože bych ji chtěl nakoupit. Já si myslím, že pro dividendového investora je to dobrá společnost, sice má větší zadlužení, ale má tam opravdu ty velice silné značky s tím, že ty příjmy, nevypadalo to, že by jim nějak klesaly, ano, v době pandemie poklesly, to jsme viděli, proto to tedy spadlo o těch 5% jeden den, potom další den o 3%, takže vlastně měli tedy pokles zisku o 5% nebo o 5,2%. Oni to tam tedy zdůvodňovali tím, že nemohli dodávat své produkty do Indie a Číny, kteří mají na jejich příjmy skoro ten největší tedy vliv, což je možné, protože v tom čtvrtém kvartále už mohli dodávat, už to tam i dodávali a byl tam ten rapidní nárůst vlastně toho zisku o 3,5%, takže kdyby to mohli dodávat ještě o kvartál dřív, tak jsou vlastně v mínusu jenom o 2%, což je za ten rok pandemický super. Ono to vypadá, že by měli být vlastně na tom dobře, ale protože lidé jsou doma, tak si dělají
Tatarku a tak dále, všechno používají jejich produkty, čistí si ruce a tak dále, kde je pravda, že v těch segmentech hygienických tam měli opravdu vysoké nárůsty. Bohužel, pokud vám ubyde opravdu milionově nebo miliardově počet zákazníků tím, že nemůžete dodávat do Indie a do Číny, tak vám prostě někde, i když vám hygienické prostředky vydělávají více, se to prostě musí někde ukázat. Ale já si myslím, že je to opravdu velká stabilní společnost, ale co se mi to opravdu nelíbí, tak to zadlužení, kdyby bylo menší, tak bylo by to výborné, ale myslím si, že to není žádný velký problém u této velké známé společnosti, ale nelíbí se mi tam, jak tam čachrují, nevím proč, s tou dividendou, jak si divně. Takže to je z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho nezapomeňte napsat dole do komentářů. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte dát odběr. Pokud tento kanál chcete podpořit, tak dole v popisku videa je ten odkaz na nákup na pilulce.cz. Můžete si něco koupit, například nějaké vitamíny nebo někomu jinému z rodiny. Nejsou tam pouze léky, můžete se na to podívat. Mějte se tedy hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.